Tak já jsem se o sebe staral vždycky. Ať je to ta nejlepší televize, jaká tu kdy byla. Začalo přitahování Václava Klause a Josefa Lukse o Vavřínový věnec volebního vítězů. Jsme spokojeni. Děti a mladiství se nejčastěji dopouští majetkové trestné činnosti. V průběhu několika měsíců letošního roku zbankrotovaly z různých důvodů 3 české banky. Dneska mám čerstvý zbrojní průkaz. Právě on mě z bratislavské Liry pozval do Hamburku. Vyznavači hnutí skinhead zahnali před rokem do Otavy 4 Romy. V Řice byly 2 kandidátky a volilo se 9členné obecní zastupitelstvo. Bylo zjištěno, že 80% mladých zlodějů používá kradené peníze ke hře. Jestli to bude pokračovat, jo, příští rok, tak budu muset něco podepsat, abych se užil. Policejní práci vůbec neuznávat. Já jsem obyčejný člověk. K mimořádně závažnému trestnému činu dnes došlo na sídlišti v pražských Petrovicích. Na místě byl i štáb televize Nova.